Krásné pondělí, koukal jsem se do kalendáře, dneska je 2. listopadu. Doufám, že jste nabuzeni, nabiti po víkendu do toho dalšího nového pracovního týdne. A i dneska tady pro vás budu mít nálož těch nejlepších akcí, na které můžete vyrazit. Dneska začneme tak trochu nečekaně filmovými novinkami, které jdou do našich kin. Takže jestli plánujete návštěvu nějakého multiplexu, nějakého biografu, jste na správné adrese. Jdeme na to! Jestli patříte mezi ty, kteří se rádi brouzdají českou historií a máte rádi třeba honzy všechny a taky husy, jakože zvířata, určitě si užijete nový dokumentárně hraný film Jan Hus, Mše za 3 mrtvé muže. Ve filmu si zahrál třeba Milan Stehlík, Tomáš Jeřábek, Igor Chmela, Karel Dobrý nebo Radim Špaček. Režie se chopil Miroslav Bambušek. Z oficiálního textu distributora jsem se dočetl, že film Jan Hus je výsostně politický v tom smyslu, že se zabývá lidmi, kterým běh věcí veřejných nebyl lhostejný. Příběh Jana Husa ale není prezentován jako jeho biografie, ale spíš jako bolestivá otázka, která prostupuje ze středověku do naší současnosti. Jako otázka, která nás vybízí aktivně tím, že protestuje, útočí a trpí. Jako otázka, která se dnes otvírá jako kudla v kapse. Časově je film zakotven do 2. půle 20. století. Geograficky se vztahuje k dějinám východního bloku. Hus k nám dnes přichází, aby byl znovu pochopen. Přichází a otevírá osudy 3 mužů. Angličana Grahama Bamforda, Němce Oscara Brüswitze a Poláka, teď doufám, že to správně teda řeknu, Ryszarda Siviese. Ti 3 mají s postavou Jana Husa společné za prvé to, že jejich život byl završen nejvyšší obětí, za druhé to, že chtěli napravit režim, jenž prokazatelně páchal bezpráví, nebo ho alespoň umožňoval, a za třetí to, že jejich činy byly otázkou jejich svědomí, věcí souboje, boje moderní individuality s institucemi, které jim mají zastupovat a nikoli devastovat. Takže vyražte ne na hranici, ale do kina. Tak a teď taky trochu hudby, pojďme z kina do klubu. V Lucerna Music Baru vystoupí Baddies, kteří, jak jsem se dozvěděl na kdykde.cz, vydali 1. června nový single Holler for my Holiday a jeho součástí jsou další 2 skladby Handshake a předělávka jejich debutového singlu Battleships, na které spolupracovali At Fault a Rich Wilson's Remote Orchestra, kteří v poslední době dělali remixy pro Futureheads a Opera House. Single vychází u Medical, což je přímo vlastní label kapely. Na Baddies zajděte už dnes večer, klub bude otevřen od 8, tady jsou pánové, abyste věděli, do čeho jdete. Do konventu Milosrdných bratří v Brně ve Vídeňské ulici vyražte na cyklus koncertů staré hudby. Jak jsem se dozvěděl, těšit se můžete na vzrušující mix neobvyklého zvuku historického rohu, originálního kladívkového klavíru a zvučného basového hlasu v dílech raného romantismu. Tohle všechno slibuje nevšední umělecký zážitek. Těšit se můžete na dramatické písně Schaumana, závažné zpěvy Schuberta a radostnou virtuozitu Rossiniho. Tohle všechno vás uvede do říše snů. Stefan Kate zahraje na nástroj se sbírky Moravského zemského muzea, který nechal na vlastní náklady restaurovat. Jedná se o nástroj stavitele Kernera z roku 1810. Těšit se můžete na hromadu úžasné muziky, velkou řadu nadaných interpretů a mnohem víc vzrušujících zážitků. Začíná se v 19.30. 3 kytary, 3 různé hudební styly, 3 individuality, 3 generace ze 3 kontinentů. Tak to všechno bude akce Jazz Meets World už dnes v Pražském divadle U hasičů. Wolfgang Muspiel z Rakouska, Slava Grigorian z Austrálie nebo Ralph Towner z Ameriky. Od 8 večer si zajděte poslechnout JB Kladivo ze Slovenska a Noise Cut taky ze Slovenska. Kam? Do Staré pekárny Hudební kamárny v Brně. Také od 8 večer startují v Roxy v Praze Free Mondays, tentokrát z Black Hill a Bikini Shop. Na stránkách www.naseadresa.cz jsem se dozvěděl, přátelé, zásadní věc. Fenomenální kapela Status Quo zakoncertuje už dnes v liberecké Tipsport aréně. Britští rockeři, tyhle, dorazí do České republiky v rámci svého evropského koncertního turné. Do Liberce přijedou z Německa a dále budou pokračovat do Velké Británie, do své domoviny, řekněme.